Dovolte mi, abych vás všechny, kteří jste přišli, co nejsrdečněji přivítal na dnešní dopolední nedělní akci Lomnického muzea. A především vám chci poděkovat, že jste s námi přišli vzdát poctu české grafice. Tato výstava je uskutečněna především také proto, že si chceme připomenout a poděkovat našemu příteli, dlouholetému spolupracovníkovi Lomnického muzea panu Petru Kábrtovi, který v letošním roce oslaví významné kulatiny životní jubileum. Takže Péťo, děkujeme. Péťa je nejenom dlouholetý přítel Lomnického muzea, výborný kamarád, ale také přední český tiskař a též velký sběratel výtvarného umění. Za okamžik budete mít možnost se seznámit s výsledky jeho dlouholeté činnosti, která není lehká a jak Péťa Kábrt říká často a zdůrazňuje, pro umění se musí trpět. Není to jednoduchá záležitost, jak co se týká tisknutí, tak sběratelské činnosti. V Lomnickém muzeu grafika není prezentována poprvé, již v minulosti jsme zde měli prezentaci děl takových výtvarníků, jako byl například, bohužel musím říct, zemřel Oldřich Kulhánek. Pak jsme zde měli také výstavu výtvarníků Jana Kavana a Pavla Sivka. No a nesmím také zapomenout na velmi zajímavou výstavu, kterou jsme vytvořili společně s Chrudimským muzeem a jednalo se o přehlídku Ex Libris. Pokud jde o dnešní program vernisáže, tak je zcela v domácí režii v uvozovkách. Jednak proto, že zde bude hovořit sám autor, lomnický rodák a náš přítel Petr Kábrt. Jednak také proto, že zde v kulturní části programu vystoupí jeho syn David. No a do třetice nám zarecituje Štěpánka Soukupová. Takže já vám přeji příjemný zážitek a rád bych předal úřední slovo panu Davidovi Kábrtovi. Je to ctí, že můžu mému tatínku k 70 nebo tady tomto výstavě, která je tady vznikla, zahrát, že muziku a umění, sice to je to furt nějaké umění, ale nějak se ty cesty rozešly, takže budu velmi rád. Vybral jsem dvě skladby, teďka poprvé zahraju jednu, dá se říct takovou smutnější, na konci bude veselější, protože život to ne. Doufám, že to tady něco bude rád.
vyfotit, workshop. Davidovi za úvodní skladbu a ještě než přijde recitovat Štěpánka, tak já bych mezi námi speciálně rád přivítal 3 čestné hosty. Jednak pana hejtmana Martina Půtu, pak krajského radního za dopravu pana Vladimíra Masníka a lounického místostarostu pana Zdeňka Rajma. Takže nyní bych na pódium pomyslné pozval Štěpána Šterána. Janko Stáca, píseň o srdci. Mohl jsem si nic připravovat, protože tato výstava je srdeční záležitost moje. Takže, vážené dámy, vážení pánové, milí přátelé, dovolte mi, abych vás přivítal na výstavě k mým 70. Nezastupuji tady jenom sebe. Zastupuji tady výtvarníků, s kterýma jsem dělal, který už tady mezi námi nejsou, zastupují Svaz českých bibliofilů. Teďka bych měl poděkovat. Nejdřív chci omluvit jsem manželku, protože manželka, máme 8 vnoučat, mám děti, přijdou k návštěvu, takže manželka je doma, výstavu dělá první. Jestli říkají výtvarníci, že jsem spolutvůrce jejich díla, tak moje manželka je spolutvůrcem mých grafik. Veškerý papíry, všechno mě namáčí. Takže stará se vzorně o mýho tátu, když byl nemocný, stará se o hrob. Tak nemůžu nic jiného jen poděkovat. Dále bych chtěl poděkovat pracovníkům tohoto muzea. Tady jsem doma, to jsou mý přátelé. Ještě, já mám jenom tady body, promiňte mě. Chci poděkovat panu Hyškovi, který tady je. Veškeré věci, co jsou tady ilustrované,
tak mě adustoval. Je to na profesionální úrovni, je to výstava, nebudu to chválit, uvidíte sami. Co se stalo? Když můj otec odcházel, tak mě odkázal nejen umění, ale odkázal mě svý kamarády. A to je snad to nejcennější, co se mohl dostat. Byl to Lubor Tokoš, přední herec náš, byl to Jaroslav Krček. Já jsem si jenom vytáhl něco, co napsal jednou Jaroslav Krček. Co je umění? Prostě dal by se říci, že to znamená něco umět. Ano, avšak kdo byl tomu osudem vybrán či předurčen, musí mít nejen schopnosti a talent, ale ještě něco víc. Být znamená požehnání, dovolení, posvícení, prostě dostat se na to. K tomu je potřeba ještě vědět, že si umění žádá značného odříkání, že je nutno odložit mnoho věcí, mnoho příjemností života. Ten, kdo se umění skutečně oddá, ztratí i velkou část vnější svobody. Vnitřní svobodu ale ztratit nesmí. Ano. Takže, mí přátelé, Jaroslav Krček, Lubor Tokoš a další to poznáte. Prezident Nejvyššího kontrolního úřadu, Lubomír Voleník, velký přítel můj, teďka bych mohl jmenovat Komárek, Klapši, Jíra. Víte co, jednou dneska už jsem přišel na to, že to už musím konečně jednou říct. To, že tady byl prezident Václav Klaus jako premiér, jednou, dvakrát jako prezident, je zásluha dvou lidí. Je to bývalého starosty Lomnice nad Popelkou Ládi Masníka a ředitele tohoto muzea pana Drahoňovského. Když jsem jezdal k Jírovi, Jíra byl velice vzdělaný člověk a okamžitě poznal, koho má před sebou. Když zjistil, že tady máme obrazárnu, kde je Komárek, můj táta, Pokorný, Milošanků, chtěl tady Komárek, že jo, tak tady chtěl taky mít obrazárnu svoji. Takže ta zásluha, že tady Jíra byl, že tady byl prezident třikrát, je zásluha těchto dvou lidí, protože Jíra mohl si udělat výstavu, kde chtěl. Je to význačný výtvarník a poznal, že tady v Lomnici nad Popelkou, která je, a to musím zdůraznit, je město, já jsem jezdil přes 20 roků na výstavy, dělal jsem 7 výstav do roka, přes 20 roků. Tady máme paní Koulovou, která by to dosvědčila. Když jsme jeli na Moravu, tak jsme se stali v Prostějově, kde jsem dělal 5 výstav, v Opavě, všude. Čili všude jsem prezentoval Lomnici, protože Lomnice, já jsem Lomničák, ale Lomnice opravdu je kulturní a sportovní město. I když jsem se dneska dozvěděl, že jsem se teď odešel z města, ale my opravdu, já jsem na Lomnici pyšný. A taky jsem pyšný na jednu věc. Když jsem někde dělal výstavy, tak jsem se zajímal o to, jestli tam je někdo z městského úřadu. Protože vlastně muzea jsou příspěvkové organizace. A když se zatím zamyslíte, že v sobotu sem přijdou lidi, v neděli, tak můžou jít maximálně do cukrárny, projdou se okolo náměstí a jdou do muzea. Pracovníci muzea Lomnického zvlášť, to vyzvihnu, jsou vyslanci Lomnice nad Popelkou. A proto je potřeba, aby to město vědělo, koho tady má. A můžu vám říct, že ať jsem kohokoliv pozval do Lomnice, tak byli šťastní, že jsou v kulturním městě. A opravdu jsem dělal 7 výstav do roka. Takže procestoval jsem celou republiku a doma jsem tady. Jsem vyškolený Luborem Tokošem. Vždycky Lubor Tokoš říká, ta výstava musí být krátká, vernisáž, jo, ale já si to nemůžu odpustit. Víte co? Já snad jsem na nikoho nezapomněl, ale já vám řeknu jednu věc. Já vám nebudu vypravovat, já nejsem kunsthistorik, ale já jsem byl spolutvůrce díla lidí, kteří po pováleční době patří do špičky v republice.
Já bych začal malinko, jestli si to pamatuju, jak jsme začali to věšet. Josef Jíra, já jsem vždycky říkal, s Jírou můžou spolupracovat dva lidi. I starší budou vědět, kdo je Zoja Kosmoděnská a já, jo, jedna švédská partizánka. Takže s Jírou se spolupracoval a to byste nevěřili, to byl člověk, kdo ho nepoznal. Tak o něm kolegou zjistil, on to byl nesmírně obětavý, nesmírně vzdělaný člověk. Jednou on mě pořád, já jsem až po smrti Josefa Jíry objevil grafiku, kterou jsem mu dělal, přes 400 grafik jsem dělal do divadla na Zábrany. Když chtěli zase dát dohromady Václava Havla a Klause, 400 pozvánek, tam to uvidíte na výstavě, tam jsou dvě verze. A ten Josef Jíra, ten se neptal, jestli já mám čas nebo nemám čas. On říká, zkrátka to uděláš, povezeš to do Prahy, tam to předáš. Já jsem to předal Petru. Tak na to chvíli, když jsem měl tak, mě do Praze nepřepad, tak mě to nevzal, protože za týden bylo zahájení. No a když jsem mu to předal, teďka chvíli říkal, tak mě dej nějaké potvrzení, mě dejte, abych je to mohl dát do nákladu. Říkal, víš co, my jsme kluci z Podpekonoší, my na tady ty papírky nehrajeme. Ty udej peníze, ty Petře už padej. No to, takže taky já jednou se postavil na břeh a říká, Petře, já ti něco řeknu. Já už jinýho vola schánět nebudu. Ty si musíš uvědomit, že tiskneš, pro koho tiskneš a co tiskneš. Ohromná pravda. Já jsem začal, když jsem už dostal nějakou grafiku, tak jsem o tom začal přemýšlet. Jo? Čili to byl Josef Jíra. S Josefem Jírou jsme udělali Václavi Klausovi novoročenku, dělali jsme divadlo na Zábrany. Jsou to tisíce grafik, tady máte od každé grafiky jednu. Teď si vemte, že jsem dělal 400 Klápště. Noblesní člověk. To je výtvarník budoucnosti. Klápště udělá gesto, který udělá výtvarník, ne každý výtvarník. Klápště mě v Holaru představil jako syna Josefa Kábrta a spolutvůrcem jeho grafik. Byl tam Ludvík Kundera, Klápště a já jsem mezi nimi stál. Celá Praha se klaněla grafice Jaroslava Klápště. Byl to žák tichýho filu, byl to noblesní člověk. Když mě zahájil výstavu mýho otce v Hlínsku, ten měl takovou řeč, že Radovan Lukavský se před ním uklonil a říkal, tak mistře, takovou řeč jsem ještě na vernisáži neslyšel. Pan Klápště je vlastně můj druhý otec. Mohl bych dlouho mluvit, ale je tady ještě hodně výtvarníků. Vladimír Komárek, je tady Pepa Vinklác, tiskli jsme Vladimírovi. To byl ohromně hodný člověk, víte, a zase vám řeknu něco, co nikdo neví. Já u něj, když mi zahájil výstavy, tak většinou říkal, tady to je o mě tisne zadarmo. Vůbec to nebyla pravda. Dostával se od něj grafiky a on cítil, že se starám o otcovo dílo, takže mě ty výtvarníci, jaký Jíra, Klápště, mě všechno dávali, jo, protože počítají s tím, že jednou tady nebudou. A věděli, že se o ně postarali. A Vladimír Komárek mě dokonce udělal takovou poctu, že před poslední výstavu v životě mě řekl, Petře, ty mě zahájíš. Měsíc a půl jsem s ním bojoval. Já si říkám, Vladimíre, ty budeš tiše. Přijde z topogramu Sláma. Ten bude tiše. Nakonec to zahajoval Josef Vinklář, herec Národního divadla. Já jsem musel zahájit výstavu, to bylo jeho přání a potom přijel husový Hudeček, který přijel v noci do Prahy a ráno tady nastoupil a nádherně zahrál Komárkovi. Hodně jsem se tomu bránil a nakonec jsem pochopil, že ten člověk odchází a že mě předává štafetový kolík. Mikule už měl leta, takže to předal mě a já tu výstavu musel zahájit. Zóna to samý je dneska. Já předávám štafetový kolík, syn zahraje. Mý velký kamarádky Andrejky, dcera mě zarecitovala báseň, kterou mě vždycky recitoval Lubor Tokoš.
nikdo to nezarecitoval lepší než Lubor Tokoš v republice. Lubor Tokoš za mnou jezdil po celé Moravě vlakem. A kdykoliv jsem mu napsal, tak říkal, Petře, napiš to včas, já točím, ale vždycky přijedu, Pepík byl můj kamarád. Taky tady najdete knížku, kde vzpomíná na mého otce. Jiří Holý, další můj velký kamarád. Ota Šimánek, z herců, nemůžu to všechno, nebudu jmenovat, jenom řeknu jinou věc. Když jsem připravoval panu Klápšemu výstavu posmrtnou, tak je prezident Nejvyššího kontrolního úřadu slíbil, že mě tu výstavu, že chce ji zahájit. A já, když jsem chodil po Praze a rozdával jsem pozvánky, tak jsem se na Václavském náměstí dozvěděl, že ho našli ve vaně, v koupelně někde v těch severních zemích, nebudu přemýšlet kde, mrtvý. Já jsem z Karlova mostu volal Jírovi. Jíra, myslíte si, že byl tvrdák? Vůbec ne. Ten fňuká do telefonu, protože to byl ohromný náš kamarád. Prezident Voleník třeba vymyslel, že uděláme prezentaci české grafiky a že bude jít po zahraničí a takovou almanách a že to bude rozdávat. Říkal, Peťo, já teďka nemám peníze, ale udělal bys pro mě 100 grafik. Komárka 100 grafik, Klápštěho 100 grafik, Jíry. Samozřejmě, že jsem to udělal, protože to byli mi kamarádi a on vlastně prezentoval ve světě tyhle ty 3 výtvarníky. Člověk nekouká na peníze. Potom jsem mu dělal pozvánky do Rudolfina. V každý koncert byl vždycky text a výtvarník, takže jsem udělal Jíru, Komárka. Hrozně práce, jo, zatím. Čili teďka je další. Já jsem porušil jednu věc, napsal jsem podsta české grafice. Je tady jeden Slovák, je to Albin Brnovský, evropský výtvarník, který všude dostával hlavní ceny. A zase to má spojitost. Albin Brnovský byl přítel Komárka, znal se s mým otcem a byl žák Vincenta Hložníka, spolužáka mého otce. Zase to málo kdo to ví. Albin Brnovský si se mnou jsem si vyměňoval novoročenky. Byl to ohromně slušný člověk, takže 14 dní před smrtí jsem ještě dostal od něj novoročenku. Kulhánek. Jestli uvidíte, na pozvánce máte portrét mého otce. My jsme to se ženou dostali, on to nevěděl, komu to má odevzdat. Tak jsme brečeli, protože on tam chytil ne portrét, ale i povahu. Čili já vám jenom říkám ty spojitosti, jaký mám. Ota Kulhánek byl i v Lomnici na výstavě, co vzpomíná ředitel, a můžu vám říct to gesto, když jsem mu volal, že prezident Voleník mu budeme vydávat Mysterium všedního dne, co jsem 5 roků okolo toho běhal, tak jsem říkal, že bych potřeboval udělat 400 grafik. Ota Kulhánek řekl, ale já odlítám, pane Kábert, na 2 měsíce do Ameriky. Říkám, no jo, ale tak já to ještě nějak zařídím. Nelžu, Ota Kulhánek nám dal do té knihy 400 grafik a neřekl si ani o korunu. Po 2 měsících se vrátil, tak jsme ho hodili po Praze, aby nám to podepsal. Takový to byl člověk, protože prezident Voleník, to měli rádi všichni výtvarníci, a čím byli i postiženější, tím více s nima měl rád. Já na toho prezidenta Voleníka nemohu zapomenout. Když Lomnice projevila přání, že tady po rekonstrukci by to chtěli nějak slavnostně otevřít, tak stačil jeden telefonát a prezident, což je potvrdí starosta bývalý, okamžitě přijal. Byli to lidi, který já 5 roků jsem se honil, dostal jsem autorský práva od jeho manželky, takže jsme to vydávali, dokonce jsem opětoval peníze, které jsem měl na popelku, tak mě dal někdo 10 000, tak jsem to dal do ty knihy prezidenta Voleníka. Kdybych pokračoval dál, Alenka Antonová, až uvidíte tu grafiku, to je žena, která má 86 roků. A když vám napíše, milý Petříčku, posílám ti desku a hlavně si to nech zaplatit, je to žákyně Fílová. Jo, čili
rozumíte, s takovýma lidma to už nemůžete tu grafiku zkazit. To byly, a ta je ta paní Antonová ještě žije, to je velká moje přítelkyně. Čili na páno Jiří Holý, tam vzpomínám na Jiřího Holýho, když mě vystal v Lovnici, málo kdo ví, že měl 2 roky výtvarné školy a zase vzpomínám, tady byli, je to 20 roků, co jsme s paní Koulovou dělali výstavu v Jíčíně, herci malují, byl tam Hlínová, Zázvorková, byli tam všechny herci. Takže to nejde, já jsem si to nemohl napsat, víte, protože toho je moc, Miloš Janků, Vašek Pokorný byl profesor Šerich, jo, a tak dále, víte, to jsou věci, které si spojitosti, všechno má, můj otec, a teď se k tomu vrátím, můj otec měl rád ohromně secesy. Najednou se mě ozval pán, generální manažér Richard Fuchsa, největší agentura v České republice na reklamu. Jestli bych mu nepopůjčil na 10 roků ukaz plakátu. Víte, v tu chvíli jsem si uvědomil, jsem si to prověřil na internetu, což je velká výhoda. Je to člověk, který má nadaci, koupil veškeré grafiky Renka, koupil od Lendla všechny plakáty. Jo, a když jsem se dozvěděl, že koupil od Lendla plakáty, říkal, tak pane Fuchsa, musíte se se mnou domluvit. Byla to krutý jednání, protože licenční smlouva. A já, ten kus plakátu je váš. A když si uvědomíte, že v televizi byl kus plakátu vyhodnocen jako 13. nejlepší večerníček, jo, a najednou zjistíte, že na výstavě v Praze není jediná kresba kuka z plakátu, tak jako o něčem to hovoří, víte, jako Jaroslav Klapš jednou napsal, co to řekl. My jsme to potom zaznamenali český bibliografii, vydali jsme to, která tady je, ta Paříž, že tahle ta doba si myslí, že před knížákovské době, že nic nebylo předtím, vůbec to není pravda. Víte, když nám politici vypravují, že jsme se dostali v roce 90 do Evropy, že tady je nějaká silnice 55, já jsem tam nikdy nebyl, že tam jsou nějaké nevěstíce, že jsme... Není to vůbec žádná pravda. Lidi, jako je Trnka, Tichej, to byli lidi, Jiřícová, co jsem zapomněl, to byla první dáma české grafiky. Já když jsem měl zkozbu paní Jiřícový Zdenečko, mě to dosvědčil, já byl obličený, tak mě zemřela, asi největší milenka řeknu. A zastali jsme se byli na Klocka. To je výtvarník, který měl ateliér s Františkem Tichým. A Vilém Procek měl 90 roku, říká, pane Kábet, vy musíte mít takovou sbírku, vy si musíte ode mě něco koupit. Tak mě Zdenečkovi půjčili 2000 a ten Vilém Procek mě s takovou radostí prodal kresbu. Víte, já mám byt, kde je 4x5 metrů. Je tam velký okno, dvoje dveře. Je tam přes 54 výtvarníků. Já vstanu ve 3 hodiny, dám si kafe, stáhnu světlo a sedím se svýma přátelama. Paní Jiřícová mě na základě jednoho pohledu jsem si mohl z 8 obrazů vybrat. Jako, to jsou věci, já tady už nebudu a ty věci tady budou. Protože ke každému jsem měl ohromný vztah. Já nevím, koho jsem tady zapomněl. Je tady velká sbírka toho Jíry. To je vidzená sbírka, jo? Ale ještě si vzpomenu jednu věc. Josef Píra si nás nesmírně vážil. Když dělal výstavu v Manesu, tak jsem měl za úkol sehnat Karla Gotta na vernisáž. Já jsem si v duchu říkal, Hego, ten chlap by měl přijít sám, ten mu nešáhá po kramfleky. No ale tak jsem říkal, já to zařídím, Go je na Václaváku, on se mezi tím přestěhovali, ale co chci říct. Jeli jsme, pan Drahoňovský otec, že jo, jeli jsme na výstavu v Manesu. Tak jsem se oblík do obleku, říkám, jsem jeho tiskář, abych udělal dojem. Ten Josef Píra před vernisáží se oblík do řeznického kabátu, šel okolo mě a říkal, ty vole, ty máš jak ministerský předseda. Veškerá odměna a Klapště uměl napsat monografii, jo, a Komárek, ještě vám řeknu poslední věc o Vladimíru Komárkovi.
jak mě vždycky říkáte, o nic nechci zadarmo, tak jsem byl jednou v pátek u Vladimíra. A přišla tam nějaká studentka a říká, pane Komárek, moje maminka má narozeniny, nebo byste mě prodat nějaký obrázek, já mám 600 korun, 14 dní jsem dělala a u flašek v samoobsluze dostal jsem 600 korun. A Vladimír říká, kolik jste dostala? 600 korun? Tak víš co, Petr, sedí dozadu a vem tam asi pár grafika, přines to. Tak jsem to přines. Říká, kolik je teda 600 korun? Tak holčička, já ti něco řeknu. Tady si vemeš něco pro maminku. Něco si vemeš ty a těch 600 korun si nech. A já vám můžu říct, já si říkám, holčičko, já jdu na Semily, já tě vemu vlakem, abys mohla jet dál do Semily. Můžu vám říct, že druhý den jsem měl za Vladimíra a říkal, Vladimír, teda, ty jsi so mě tak splnul, že jsem měl slzy ve očích, protože tohle to je gesto výtvarníka. A říká, to si díl, holčičko, pamatuj, protože to není každý, to dělá takhle. Takže jsem v sobotu k němu jel a říkám, Vladimír, můžu tě něco poprosit, nechceš něco vytisnout, já bych ti zase chvilku dělal vola. Jenom vám říkám, že ten vztah mezi výtvarníkama a mnou, a teďka si vemte, že ty výtvarníci mě postupně odcházeli. Já jsem byl ne u ty slávy, já byl u konců. Lidi jako je Josef Jíra, Komárek, jsem byl, když byl napojený na Jipce, na ty hadičky, byl jsem u Klápšo se rozloučit v Praze. Jeho družka mu dala do ruky na rozloučenou tušku a papír. Jiřincová, jsem byl plný v republice, který viděl, že ji v sobotu našli a že už se nikdy nevrátí. Čili víte, s tím se těžko žije, protože oni si ke mně chovali velice hezky a ještě jednu vám řeknu, to nikdo nevěří a už končím. Jiřincová říká, pane Káme, já jedu do Kalihu a já musím všechno dělat, nahrát do Holaru a to víte, mě bylo 80 let. A kdybyste mě to vytiskli, já vám chci pomoct, tak to budete všechno tisknout sám. A já ji volám do Kalihu, že se mě nějak nelíbí ta jedna malá deska nahrát, jestli by se to nedal nějak opětka. Pane Kábe, Pegrasy, je všechno vždycky, když jste vám dala to nářadí, máte to hladítko, tak to opravte. No tak samozřejmě, když jsem to upravoval tak, že to, ta grafička vypadá jak Marusia. Teďka jsem říkal, Ježíš má Dominikovou republice opraví Jiřincovou, ta je první dáma české grafiky. A tak jsem volal a Schindler s Hradcem mě řekl, Petře, tam máte Vladimíra po ruce, tak za ním dojete. No, to by, možná, že jsem to ještě nikdy neřekl, to byste nevěřili. Já přišel za Vladimíra a říkám, Vladimíre, já jsem tu desku zkazil, za týden mám i paní Řicák 80 nám akci na Hradě a ona ta holka vypadá jak Marusia, po hladítku mi, co jsem hladil, no. A Vladimír říká, víš co, moc nekecej, to jsem vzal tu jehlu na suchou jehlu, šáhnu do ty desky a to tam bylo. Rozumíte, v tu chvíli vidíte, že před vámi stojí chlap, který si myslíte, grafika jedno, vůbec ne. To byla grafika a to byly hlavně ohromní lidi. Jo. Čili dnešní výstava je moje srdeční záležitost. Dal jsem tam pár textů, prohlídněte si ty výtvarníky. S většinou jsem dělal, nějaký jsem nedělal. Počítejte, že 70% tisku je ode mě. No, takže děkuji za pozornost. Já bych to musel ještě hodně mluvit, ale to stačí. Takže já bych rád poděkoval Petrovi, kamarádovi, za jeho vřelá slova od srdce. Děkujeme, Petře, a rád bych ti předal knihu na památku Jedinečný český ráj. Musíme si uvědomit, my všichni, že žijeme skutečně v unikátní oblasti, v nádherném kraji, v Českém ráji a v Podkrkonoší, kde žila a tvořila a tvoří
celá řada významných, výborných výtvarníků. Skutečně ten kraj je velice inspirativní a proto tady je asi taková velká koncentrace umělců a umění. Takže Peťo, předávám ti knihu Český ráj. A tvým 70. blížícím se, tvému kulatému jubileu, bych ti rád ještě předal také Života budič, aby si ten život ještě osladil a aby se ještě dlouho mezi námi tady byl a s náma spolupracoval. Děkuji. Díky. Ještě to jenom tady, jak se nechceš jít. Já bych chtěl ještě zdůraznit, že pro nás tato chvíle není jednoduchá a především pro Petra, protože s celou řadou výtvarníků, jejichž dílo tady za okamžik uvidíte, tak jsme spolupracovali. Většina z nich bohužel dneska je již mrtvá a musíme o nich mluvit v minulém čase, ale v superlativech. Skutečně byly to osobnosti, šlechtici ducha. Většina z nich, se kterými jsme se setkali a měli možnost spolupracovat. Já ještě na závěr bych požádal o jednu skladbu Davida, abychom nejenom vzpomínali, ale také něco hezkého si poslali. Budeme jenom 2, za 10 let něco, zase na příštích 10 let se něco doučím. To se bude stále